Annabel a vánoční přání. Každý ví, že štědrý večer je stvořený pro splněná přání. Ani tento štědrý večer nebyl žádnou výjimkou. Byl dokonce neobvyklý i pro Santu. Protože toho večera na malé farmě v Tennessee přišlo na svět telátko a tím začíná naše pohádka. Narození kravičky mělo změnit celý život jednoho chlapce. Dostala jméno Annabel. A věřte, že nebylo náhodou, že tento uzlíček radosti naplněný bezpočtem přání uviděl světlo světa právě o štědrém večeru. Já vím, ušátku. Zpěv nic moc, ale Emily je kurážné děvče a má na Billyho dobrý vliv a to se u děvčat cení. Šťastné a veselé! S Nohem šťastné a veselé! Děda Baker byl silně věřící člověk. A toho štědrého večera měl také jedno velké přání. Ne, že by si přál něco sám pro sebe. Musíme jet dál, pane Bakere. Tady nezastavujte. Přál si něco pro svého vnoučka Billyho. Billy měl totiž takový problém. Co je s tebou, Billy? Jak to, že nespíváš? Ale jo, zpíval Tichou noc. Bucky a Buster Houdarovic. Jak můžete být tak hrozně zelí? To, že Billy nemluví, ještě neznamená, že taky neslyší. Uši má v pořádku, abyste věděli. Klidně se odsud. Jo, už ať vás tu nevidíme. Vy surovci. Neboj, Emily, já si s nimi poradím. No, kluci, co kdybyste šli s námi koledovat? Moji kluci dnes nikam nepůjdou. Dobrý večer, Gasi, šťastné a veselé. Vánoce a koledy to není nic pro nás. Gasi, co pak si zapomněl, jak si se mnou chodil koledovat? Tehdy si býval Vánocemi nadšený. To už je moc dávno, teď je teď. Raději už jeďte. Jen co nastartuju, hned vyrazíme. Promiň, že jsme obtěžovali. Hej, Bustre, zapomněli si svůj dárek. Šťastné a veselé. Houdarovic hoši se chovali, jako by Vánoce přímo nesnášeli. Bucky a Buster jsou proradní mizerové. A doufám, že až se k ním Santa Claus dostane, zbudou na ně jenom panenky v šatičkách. No, něco jim přece dát musí, ne?
Poslední zastávka, Emily. To byla legrace, viď? Zaspívali jsme si koledy, i když tu nejde jenom o ně, Billy. Vyrazili jsme si na štědrý večer ven. Dobrou noc, Billy. Dobrou noc, pane Bakere. Tobě taky veselé Vánoce, Billy. Ano, Emily prostě vždycky pozná, co chce Billy říct. Ale, ne tak z hurta, ušáku. Raději se podívám, co se to ve chlevě děje. Chceš jít se mnou a pomoct mi? To nevadí, synku. Hned přijdu a uložím tě do postýlky. Co je to tady za rozruch? Pusťte mě, braši. Ale to se podívejme, kdo pak to tady je. Vidím, že si dostala svůj vánoční dárek jako první hvězdo. To je ale skutečná krasavice. Ale to víš, že jsi taky krasavice, Scarlett. Sakryš, přehlédl jsem díru. Nemůžu dopustit, abyste mi vy dvě nastydli. Jo, starou stodolu ještě zalátuju, ale jak mám pomoct malému Billymu? To nic, štíhlíku. Vím, že si to myslel dobře. Přátelé, veselé Vánoce. Už si na mě moc těžký, Billy. A nebo já jsem moc starý. Drahý Santo, mám tě rád, Billy. To víte, takové Vánoce na farmě byly prosté. Za to ve městě teta Agnes by nesnesla obyčejné Vánoce. Vyzdobte svět větvičkami, la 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 la, la la la. Skvěle. Dokonale. No tedy téměř dokonalé. Svíčky, cukroví, ozdoby a něco přece chybí. Ano, už vím, co to je. Dítě. To mi chybí. Ještě, že vím, kde ho vzít, že ano? Když váš bratr zemřel, vzdala jste se všech práv na svého synovce. Není možné najít skulinku v zákonech. Jste můj právník. Platím vám hříšné peníze, abyste ji našel. Popravdě, nejsou tak hříšné. A jestli budu muset strávit další Vánoce bez tebe, můj Billy. Já vždycky dostanu, co si umanu. Jak každý ví, jsou vzpomínky pěkné i ošklivé. Stará hrací skříňka připomínala dědovi jeho dceru Sáru a dodávala mu sílu, aby sám vychoval jejího synka. Jenomže mu taky připomněla tu noc, kdy Billy ztratil hlas. Doktore, myslíte, že se Billy uzdraví? Je mi líto. Možná už nikdy nebude mluvit.
Děda by dal všecičko na světě, aby se lékař mýlil a Billy promluvil. Rozhodl se, že to nevzdá. Kolem půlnoci vyrazil starý ušák ven. To proto, že znal tajnou legendu o Santovi. Vy jste o ní ještě neslyšeli, že? To dá rozum, vždyť je tajná. Stará legenda praví, že o Štědrém večeru přináší Santa zvířátkům vzácný dárek. Slyšíte dobře? Nejenom děti dostávají od Santy dárky. Můžete začít povídat, zvířátka. Veselé Vánoce. Veselé Vánoce, Santo. Mami, kdo je to? Já jsem Santa Claus. Ale spíš bych se měl zeptat, kdo pak jsi ty, Podíváme se. Jistě, ty jsi přece Annabel. Přišla si na svět právě včas. Ale štíhlíku, co to máš na rypáčku? No co? No já jsem já Santo. Ty jsi mi zblajznul svačinu, je to tak? Nemohl jsem si pomoct. Mám pořád ukrutný hlad. Jsem prasátko, ale slibuju, že začnu s tvrdou dietou. Třeba ještě dneska večer, jo? Ušáku, starý brachu, nač ten spěch. Ano, ptal se toho pravého, nač ten spěch, protože já vím, nač ten spěch. Ten spěch je proto, že... na co jsi se to ptal? Pořád nemůžu tomu lítání přijít na kloup, jak se to jenom... To proto, že létat se musí vzhůru. Ale neboj se, Olivere, co nevidět, budeš hravě stíhat orly. Slečno Scarlett, jsi stále stejně rozkošná, jak vidím. Neměl bys lhát, milý Santo. Chceš mi jen udělat radost, protože už nejsem nejmladší, je to tak? Santo, dal jsi mi nejkrásnější vánoční dárek ze všech. Ano, však jsi ho tolik přála, hvězdo. Kde ta maličká je? Pověz, Santo, co to mají ty tvoje kravičky na hlavě? Kde pak? To nejsou žádné kravičky, Annabel. To jsou pohádkový soby, co mi pomáhají létat. Létat? Létání, Annabel, je jako když chodíš po obloze. To, abych rychle oběhnul celičký svět. Tak, holčičko. A je z tebe rozkošný dárek? No, já už půjdu. Čeká na mě dneska ještě fůra mláďat. Užijte si mluvení, zvířátka, ale pamatujte si, je to naše velké tajemství. Vzhůru! V tomto ročním čase, když za kam na večer zalézáme, zpíváme si písně a tiše vzpomínáme. If you believe in the song inside you, you'll find the voice to sing. If you believe in your dreams to guide you, you can do anything. If you can open your heart, then you can start to be completely free.
if you believe in yourself. It's easy to believe in me. Pojď dovnitř, broučku. Ale já bych chtěla s nimi. Já chci taky létat, mami. No, zlatíčko, tohle si budeš muset domluvit se Santou. Takže on se sem ještě vrátí? Ano, hned příští rok. Prima. Já tady na něho tedy počkám. Jenomže takový rok, to je podle mě hrozně dlouhá doba, mladá dámo. Asi bude lepší, když počkáš vevnitř ve chlévě, tedy podle mě. Tak třeba příště, mami. Třeba bych se příště Santy mohla zeptat, jestli mi dovolí létat. Prosím. Možná ano, broučku, ale musíš být moc hodná. Kikiriki! Dobré ráno ve spolek. Zdraví vás kohout Kokrhálek, vážení a milí, a zvláště pak všechny sličné slepičky na zdejším dvorku. Mami, poslyš, už uplynul rok? Ne, drahoušku, teprve uplynul sotva 1 den. Nevím, dneska tu dietu asi nezahájím. Zítra je taky den. Vzhůru, jde se létat, vzhůru. To vánoční ráno bylo plné překvapení. Některá byla příjemná, některá už méně. Toho chytráka, co vymyslel Vánoce v prosinci, by měli poslat na vyšetření. Vánoce by měly být v červenci, kdy není sníh a ceny jdou dolů. Agnes. Ahoj, moc ráda tě vidím. Williame, drahoušku, dej své tetičce velikánskou pusu. Posaď se, cukroušku, všechno mi o sobě hezky pověz. A ty nemluvíš o... no, a tak jak se ti daří ve škole? Nevadí, probereme to později. Podívej, co ti tetička Agnes přinesla. Otevři si dárky, brouku. A to je pro tebe, Charlesy. Veselé Vánoce, bonbony přímo z Paříže, však víš, z Francie. Upřímně řečeno, Billy zajímal tetu Agnes stejně, jako jeho zajímaly všechny ty dárky, které mu přinesla. Jiný dárek mu ale do oka padl hned. Co pak to máš? Podívej se ven. Byla to láska na první olíznutí. Co pak tu stojí? Jmenuje se Annabel. Dobře se o ní starej, Billy. S láskou Santa Claus. Ty jsi mu dal k Vánocům krávu? Jsi vůbec normální, Charlesy? Já ne, Santa Claus. Navíc mu vštěpuješ, že má věřit na pohádky. To je příliš. Na takové víře není nic špatného, po tom, co si prožil. Správně. Tahle příšerná farma mu ten hrozný požár připomíná. Není tady bezpečno, Charlesy. A zvlášť pro chlapce, který nemluví. Ach, Agnes. Billy se bezmyšlenkovitě vydal za Annabel rovnou do chléva. Ale když si uvědomil, kde se ocitnul, vyděsil se k smrti. Evčík. Na zdraví. Vždyť jsem mu jenom řekla na zdraví. To se ti povedlo, ty tele, a je to ven. Nazdar hodiny, ono nás prozradilo. Páni, Santa se bude moc zlobit. To je špatné, to je moc špatné. Kde je William? V té ohavné stodole, že ano, kde jinde? Co pak, Annabel? Nebojte se, Chovejte se jako mi nic, dobře? Nic neřekne, určitě nic neřekne.
Billy, jsi v pořádku? Co pak takhle se vychovává dítě? Nehádej se před chlapcem, Agnes. Jistě. Až pravdu, pojďme raději dovnitř, než načichnu od těch špinavých, umouněných zvířat. Ode mě tedy ne. Nestůj tam jako turdej! Už běžím, Agnes. V pořádku, Billy? Klid, skončuju to s tou symetrikou jednou provždy. To je odporné. Já to slyším. Baba jedna namyšlená. Co si o sobě myslí? Počkat. Chudák děda. Řekněte na chvilku, sakryš, tak budete ticho. Pravdou je, že bychom před lidmi mluvit neměli. Ale určitě se nic nestane, když se budeme normálně bavit před Billym. Protože on to nikomu neřekne. Tedy podle mého názoru. Jasně, on to nikomu neřekne. Že mám pravdu, Billy. Neřekneš, že ne? Annabel, zlato, drahoušku, víš, Billy nemůže mluvit. Přejdu rovnou k věci. Mám obavy o Williamovo blaho. Tak. Billy mu se tu vede velice dobře, Agnes. Od té doby, co můj drahý bratr vydechl naposledy a ty si ztratil dceru, je mi líto. Mám o Williama strašné obavy. Co z toho nešťastného, ubohého děcka vyroste? Ubohého? Co pak nevidíš, jak je tady šťastný? A už se ani nebojí chodit do stodoly, díky Annabel. No, ten hovězí dobytek smašlí, páni. Nic hloupějšího jsem v životě neviděla. Chlapec nepotřebuje krávu, nýbrž doktora. Doktor Taylor mu prý nemůže pomoct. On potřebuje odborníka, ne venkovského felčera, který bere jedním vrzem lidi i prasata. Jo. Jistě. Jistě. Souhlasíš, že mu můžu poskytnout nejkvalitnější dostupnou péči? A proč až teď, Agnes? Když jsi měla možnost, nechtěla si ho. Změnila jsem názor. Bude ze mě dokonalá, zcela dokonalá matka. William se mnou bude mít ve městě 100krát líp. Má odpověď zní ne. Ne a ne. Malého Billyho ti nikdy nedám, to ne. To se uvidí, dětku. Ještě o mě uslyšíš, mám kvalitní právníky. Abys věděl, ňoumo. Já osobně už o ní ani o právnících slyšet nechci. S takovou je lépe si nezačínat. Aspoň podle mého názoru. Líbí se ti moje stuha? Tu mi dal Santa. Santa má kravičky s takovými výrůstky na hlavě. Říká se jim soby. A víš, že umí lítat? Já se taky naučím lítat. Až zas Santa přiletí, tak ho poprosím. To bude moje přání. Co děláš, Billy? Hele, co jsem dostala k Vánocům. Odkud máš tu kravičku? Ta je rozkošná. Už to mám. Vy si hrajete na soby, že ano? Bezva. Já mám sáňky, on teda sáně. Chceš být elf, Billy? Ne, tak já budu elf a ty budeš Santa Claus. Doufám, že souhlasíš. Emily vždycky poznala, co Billy chce. Dal bych ruku do ohně za to, že to někdy věděla ještě dřív, než on sám. Díky nové kamarádce Annabel to byly Vánoce, na které Billy nikdy nezapomněl. Hej, počkejte na mě! Počkejte přece! Zpomalte! Majetek Holderovi. Nevstupovat. Myslím, že jsem letěl. Jasně, alespoň mi to tak připadlo. Máme velké... Koukej, Bucky. Kdo je tu se svou... Co to vůbec je?
To nevím, ale zbourali nám plot. Hej, co se to tady děje? Tati, nachytali jsme je na našem pozemku. Ano, Bastre, to vidím. Jo, a zbourali nám plot. Měli bychom jim dát za vyučenou. Jo, to teda měli. Moc hezký telátko. Seber si to tele svýho psa a zmiz. Máme potíž. Hlavně se neotáčej a nemluv. To mi pověz, jak ten stařík uživí takovou jalůvku. Možná bych měl starýho Bakera co nejdřív navštívit. A vyzvednout si náhradu za škodu, kterou tu napáchali. To vyladí. Užila jsi legrace, broučku? O, mami, malý Billy je můj nejlepší kamarád. Mami, pověz mi, jak to, že Billy neumí mluvit? Zlatíčko, to máš tak. Jednou v noci vypukl ve stodole veliký požár. Nechybělo moc a všichni jsme uhořeli, včetně Billyho. Od té doby neřekl ani slovo. Ani jediné. Ne. No tohle. Nevadí, tak já budu mluvit za nás za oba. To by bylo skvělé, zlato, ale čas, kdy můžeme mluvit, už brzy skončí. Takže my nemůžeme mluvit už na pořád. Kde pak, broučku, nic netrvá věčně, bohužel. Ty hvězdo, Anabel tvrdí, že poletí kolem světa. To je mi ale blábol. Ne, jenom jsem řekla, že se o to pokusím. Jenže k tomu nemáš ani potřebnou výbavu, křídla a tak dál. To není od tebe hezké, brát té chudince sladké iluze. No, fakt je, že vepříci jsou tlustí a kravičky nemůžou lítat. Nechte ji snít. Sny jsou přece velmi důležité. Však ona z toho vyroste, hvězdo, já jsem taky snil. Například o tom, že budu jednou slavný jako třeba Lesí nebo Starý Štěkal. No, možná ne jako on, není o co stát. A stejně budu létat. Až na měsíc. Bů. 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 Wish I may, wish I might, on my favorite star. Let me feel, let me see the world from where you are. Someday soon, Mr. Moon, I will touch your face, fluttered by Lady Butterfly, challenging us to a chase. Round and round and up and down, no boundaries, no fear. My heart was born to dream, to see the world from way up here. My heart was born to dream, to see the world from way up here. Uplynul další sváteční den a s ním i možnost zvířátek mluvit. Když dalšího rána Anabel vstala, utíkala se podívat, jestli jí náhodou nenarostly parohy. Ne, parohy, stejně jako létání, byly jenom sen. Když Anabel nepromluvila, přemýšlel Billy, zda se mu to taky jen nezdálo. Ale šerife, Gussie, stalo se něco? Ano, Charlie, obávám se, že se stalo. Vypadá to, že tvůj vnuk a to tele způsobili u Holderových škody. Zbořili plot. No, Gussie, to mě opravdu moc mrzí. Škodu zaplatím, víš, že svým závazkům dostojím.
S tím na mě nechoď, Charlie. Ani ty, ani kluk nemáte peníze. Ale Gusy, já... Proto po tobě ani žádné nechci. Místo nich si vezmu tu mladičkou jalovičku a jsme spolu vyřízení. Běžte pro ní. Ale to nemůže, šerife. Nebo jo? No, bohužel ano, Charlie. Krucíš, prokazuju ti laskavost. Stejně by si pro ní neměl dost krmení. Mám pro tebe návrh. Když zaplatíš do 24 hodin, dohlédnu na to, abys dostal tele zpět. Díky, ale kde vezmu tak rychle peníze? Tak pojď. Ní se, kámo, hloupá. Co si mám počít, ušáku? Pamatuješ? Tohle býval Sářin nejcennější poklad. Ach, má dcera měla tu hrací skřínku moc ráda. Dobré ráno, Charlie. Jdu se mrknout, jak se ti daří. Co, chlapec? Příteli, já mít ty peníze, tak ti je hned dám. Já vím, že ano. Jsi kamarád, ale já už jsem ten problém vyřešil. Co chceš dělat? Víš, řekl jsem si, že nemůžu lpět na starých věcech a Billy Annabel moc potřebuje. Hele, až seženu peníze, zařídíš, aby mi ji vrátili? Že váháš, Charlie, s velkou radostí. A tak děda udělal, co musel. Prodal hrací skříňku a získal Annabel zpátky. Protože věděl, že dobří kamarádi patří k sobě. Spring is on the hillside, the sky's an easy blue. It's a perfect time for all those things that we both love to do. Like taking walks and having talks, or staring at the stars, while slowly we discover what we want and who we are. Seasons come and seasons go, and the world keeps rolling round. You got me and I've got you, and that's the sweetest thing we've found. It takes a little time to find a heart you really trust, but it'll take you to forever and make you friends like us. Summer is a daydream, drifting through the trees. Whatever we can dream of is something we can be. Watching early evening fall and counting fireflies. A harvest moon above us as crickets sing their lullabies. Autumn comes and winter's close behind. Winter's close behind. A friend is someone you can turn to when the sun don't shine. Seasons come and seasons go, and the world keeps rolling round. You got me and I've got you, and that's the sweetest thing we found. It takes a little time to find a heart you really trust, but it'll take you to forever and make you friends like us. It'll take you to forever, and make you friends like us.
Děda měl pravdu. Uplynul rok a s Annabel, Billyho a Emily se stali nerozluční kamarádi. Cože si pořád hraješ s holkama? A s krávama. Co, Billy? Jak to? Proč Billy mu nedáte pokoj? Proč ho ty nenecháš, aby se hájil sám? Jo, já jsem zapomněl, on neumí mluvit. Závidíte nám, protože nemáte žádné kamarády. Ty se do toho nepleť. Vidíte sami, jejich vzácné přátelství se obešlo beze slov. Pamatuješ si na tu krávu, co Billy dostal k Vánocům? Je nebezpečná, tati. Bezdůvodně nás 2 napadla. Jo, nic jsme jí nedělali. Viď, Bucky. Šli jsme si v klidu po svých. Viď, Bucky. Nahlásíš to šerifovi? Moji chlapci nikdy nelžou. Gusy, promiň, ale neříkají nám úplnou pravdu. Řidič školního autobusu to všechno viděl. Kluci, okamžitě jděte do svého pokoje, ještě si to s váma vyřídím. Ale tati... A nestrpím odmlouvání. Co se s tebou stalo, Gusy? Je z tebe bručoun a drž grešle a podle toho taky vychováváš své chlapce. Nezajímá tě, kde vzal Charlie peníze, aby vyplatil Annabel? Povím ti to. Víš, jak jeho dcera milovala tu hrací skřínku? Starý Charlie ji prodal do starožitnictví. Smutné. Pojela se k ní řada jeho vzpomínek. Ještě pořád tam je, Gusy. A ty bys měl vědět, jaké to je ztratit milovaného člověka. Pevně doufám, že pro mě máte dobré zprávy. Jistě. Zdá se, že jsem našel skulinku. Báječné. Konečně jste si moje peníze zasloužil. Chlapec je jen váš. Do Vánoc ho máte doma. Však to znáte, jak to chodí s trpělivostí. Když na něco úpěnlivě čekáte, tak se čas neúnosně vleče. Ale vyplatí se počkat na splnění svých přání, ať to trvá jak chce dlouho. A navzdory všem překážkám. Co pak si vymyslela tentokrát, Agnes? Přišla jsem si jen vyzvednout Williama a nemám času na zbyt. Tak to jen přes mou mrtvolu. To bohužel nebude potřeba, starouši. Mám rozhodnutí soudu, který mi ho svěřil do péče. Cože? Ne, tomu nevěřím. Zde to máš černé na bílém, Charlesy. Ctihodný soudce mi dal za pravdu. William je na tvé farmě v ohrožení života. Takže ho budu mít ve své péči já, dokud chlapec nezačne mluvit. A to, myslím, není moc pravděpodobné. Nebo snad ano? To je směšné, Agnes. Přesto nejede vlak. Jestli budeš odporovat, povolám příslušné úředníky. Williame, chlapče zlatý, pojď ke mně. Pojď k tetičce Agnes, no. U mě se ti bude bydlet moc dobře. Jsem bohatá. Tak jdeme, Williame, utíkej si pro věci. Agnes, Billy a já máme jen jeden druhého. Za 30 minut, ať je zbalený. Koupím ti slušné šaty, Billy, a přihlásím tě na akademii, až změníš účes. Můj automobil! Můj nádherný automobil! To je jistě tvoje práce, že ano, Charlesy? Aha, nic nezapírej, ty jeden senilní moulo. Stejně tím nic nedokážeš, sežeň odtahovku a to okamžitě. Blázníš? Je přece Štědrý večer, Agnes. Všude mají dnes zavřeno. Zeptám se po okolí a pokusím se ti někoho sehnat. Zítra. Zítra? Správně, nic víc pro tebe nemůžu udělat. Aspoň si s Billym užijeme poslední společné Vánoce. Jen částečně, netěš se, Charlesy. Hned zítra ráno vyrazíme. A ani ty mi nezabráníš.
Ušák si tuto noc nemohl nechat ujít. Vždyť Anabel na ně čekala celý dlouhý rok. Můžete začít povídat. Tak spusť, zeptej se ho, do toho popros ho, tak honem. Ale zdvořile. Anabel, co pak máš na srdci? Máma říkala, že když budu hodná, můžu si přát něco zvláštního. A já jsem byla strašně hodná. No, tak dobře. Co si přeješ? Platí? Páni, to je přání jako hrom. Rozmyslela jsi to dobře, Anabel? Nemyslí na nic jiného, Santo, už celý rok. Tak potom máš zcela jasno, že mám pravdu. Naprosto, Santo. Nic jiného nechci. Kikiriki, dobré ráno ve spolek! Zařídila jsem přepravu, za chvilku vyrážíme. Opatrně s tím mým automobilem, ty umělče! Náš společný čas se blíží ke konci. To je pro tebe, Billy. No tak si otevři to. Nic uvnitř není, dědo. Dědo? Já mluvím. Billy, ty mluvíš! Ty mluvíš! Taky jsem to slyšel, tedy podle mého Mám z názoru. toho takovou radost. Dědo, proč pláčeš? Ach, to nic, to jsou slzy štěstí, Billy. To je ten nejkrásnější vánoční dárek. Tak se rozlučte a vyrážíme. To ani náhodou, Billy s tebou nikam nepojede, Agnes. Ale pojede. Povíš jí to sám, Billy? No Mám tak. svého dědečka moc rád. Co to ten rošťák říkal? Právě řekl, že nikam nejede. No není to paráda, Agnes? Poběž, ušáku. Chci překvapit Anabel. Anabel, já zase mluvím. Anabel, řekni taky něco. Jsou Vánoce, vím, že můžeš mluvit. Co se jí to stalo? Je nemocná? Ne, Anabel je v pořádku, Billy, víš, věnovala svůj vánoční hlas tobě. Už nikdy nebude mluvit. Ale co tvůj sen, že budeš létat? To přece bylo tvé přání. Ne, Billy. Anabelino největší vánoční přání bylo slyšet tě mluvit. Moje Anabel. Gussie, co ty tady děláš? Víš, já a tady moji chlapci ti dlužíme omluvu, Charlie. Tak spusť. My se omlouváme. Jo, omlouváme se. Už chápu, že jsme se nechovali jako dobří sousedé a když si pak prodal tu hrací skřínku své dcery, zastyděl jsem se. A no, napadlo mě, že by si chtěl asi zpátky. Děkuji, Gussie. Nemáš zdání, jakou to pro mě má cenu, kamaráde. Smekněte, chlapci, je tady dáma. Gus Holder, madam. Snad neodjíždíte. No, tedy vlastně ne. Charles totiž trval na tom, že se musím zdržet na štědrovečerní večeři. No. Na večeři? Nepřidáte se k nám? To je od vás hrozně milé, madam. Promiňte, a co paní Holderová? Ta přijde také? My nemáme paní Holderovou, madam. Vážně? Jak rozkošní chlapečci. Jako vždy teta Agnes dostala, co si umanula. A Holderovic kluci dostali, co si zasloužili. Uplynulo mnoho Vánoc, ale stará farma se za ta léta moc nezměnila. Já jsem se oženil s Emily a s Anabel se stala vznešená stará dáma. Už půjdeš, Billy? Ještě chviličku, Emily. Víš, že na Štědrý večer rád zajdu za zvířátky. Teda, Billy, ty se chováš, jako by si s tebou povídala. A jak víš, že nepovídají? Škoda, že jí to nemůžeme prozradit. Kdybych uviděl Santu, tak víš, co bych si přál.
Pamatuješ si na to, když jsme byli malí? Anabel? Mám o Anabel velkou starost. Ty klidně spí, zlato. Půjdu se na ní ještě podívat. Anabel! Anabel! Tady jsi, Anabel. Uličnice 1, všude jsem tě hledal. Nezapomněl jsem, co si před léty pro Billyho udělala. A nikdy si za ten krásný čin nic nečekala. Něco mi tady ale chybí. Zase je z tebe krásný dárek. Pamatuješ na svůj sen, Anabel? Vím o někom, kdo si pro tebe něco přeje. Veselé Vánoce, Anabel! Veselé Vánoce, Billy! Tak co, jsi připravena k letu, Anabel? To se ví! Výborně, ukazuj cestu. Hej, a letíme! Podívej, Billy, já letím! Veselé Vánoce, Anabel. Veselé Vánoce! Ano, Štědrý večer byl stvořen pro splněná přání. Je to večer pro ty, co věří, ať už jsou mladí nebo staří. V českém znění Klára Sochorová, Jaroslav Kuneš, Silva Talpová, František Černín, Zdeněk Junák, Zuzana Slavíková, Milan Horský, Aranka Lapešová, Ladislav Běhůnek, Luboš Ondráček, Zora Beserlová a další. České znění připravili překlad Renata Pruklová, dialogy Petra Hamouda, produkce Eva Stožická, režie českého znění Jindřich Stožický. It's easy to believe in
Sleep, tiny dreamer, far away from harm, with stardust in your eyes. Stay tuned.